tohoto závodníka ukončená. Máme tady koncentraci právě skákání v těch pneumatik. Je, až tady bude 120, já už vidím, to bude dost blbnutý. Myslím si, že některý závodník tam zůstane ležet. Takové rozpálené pneumatiky nemusí být příjemný, ty musí krásně chladit potom i přes ten nasecký oblek. Ale tak na druhou stranu i prostředí toho horka se simuluje. Jo, tady to je vidět, když závodník nechá tu hadici dolů, že opravdu, když se mu podaří udělat pěkný klubko, tak potom se rozjede to motání a nechá se to i rychleji. Je třeba to stále utahovat, aby nestratil ten správný tvar. A potom to musí jet po hadici s pěknou rychlostí. Ale to, co se to krásně říká, když to nemusím dělat, že jo. No, já už můžu akorát vyprávět, jaký to bylo krásný. Ale musíme trošku pozbudit. Stáda jede! Ještě koukám i úprava hadice, aby byla kvalitně spotaná, srovnání u tohoto závodníka. To se cení, to se všechno vidí, jak se závodník chová. Jestli to je lump, nebo jestli to je teda flink, nebo jestli to je precizní práce. No a čas běží. Třetí minuta, 44. Peřinka. A budeme mít za sebou motání hadic. A tady ta hadice přestává poslouchat. To je odmítá poslušnost. Jenom malinko. Čtvrtá minutka. Teda kluci, vy jste tu laťku nasadili na tom začátku. A je to za námi, jenom dá do přepravky, aby to bylo uklizeno, aby zůstal po závodníkovi synčík. Srenes závoží. Jako na stavbě, tam se taky vždycky musí makat. A máme tady gumu, čtyřikrát tam a čtyřikrát zpátky. Jo, Sandor, není to nějaké těžké? Já vím, neměl bych komunikovat se závodníkem, ale musíme pozbuzovat. Musí tam být nějaký ten kontakt diváka a závodníka. Ještě čtyřikrát zpátky, to bude ta horší část. To jsou ty kopečky. A ještě jednou, já si myslím, že ten začátek je opravdu hodně natřenej. A teď ta bariéra, Standa. Ale to je mladý odvážný Uno. Doufejme, že se vyhoupne. Už jsem myslel, že to půjde na Rusáko. Ale zdá se, že ne. Další překážka je za námi, máme tu šestou minutu a desátou vteřinu. Závodník jde na figurinu. Jo, 80, jo, mrtvé láhy by se dalo říct. Má ta živá ještě horší, když se pod vámi to bláto houpe. Já bych tam dal nějakýho člověka. To by bylo zajímavější. Bezvládnýho. A nebo nalej tam vodu, aby se to trochu vlnilo. Taková vodová figurína, to je inspirace pro další rok. Aby se to taky nedalo jen tak pobrat. Takže Standa jenom obrátce má za sebou první část stahání figuríny. No a před sebou
bude mít závěr. Je to sprinter, který běhal na proudu týmu Strážov, tak já myslím, že ten závěr po těch pár disciplín určitě zvládne ledničku. Ale už toho má dost, už toho má dost. A já doufám, že ho pozbudíte, protože je v závěru. Je tady finish našeho závodníka. A 50. Takže 7.33 si napisuje tento borec. Je to malinko horší než Robin. Řadí se za ním a je to zatím čtvrté místo.